ním zastírali naše způsoby vlastní a přehlušovali ráz myšlení našeho. Ten článek je samozřejmě mnohem delší než ty úryvky, které jsme právě teď slyšeli. I v kontextu toho, jak ten článek vyznívá, jak vlastně o čem všem v něm Ferdinand Peroutka mluví, jak hodnotíte volbu právě těchto dvou pasáží? To je právě ten problém, o kterém se tady s Hradem tak trošku přes veřejný prostor přeme už několik měsíců. S historickým textem, jako je tento článek, se má nakládat tím způsobem, že nejprve interpretujete ho jako celek, řeknete, co tím textem ten autor chtěl říci, a tuto svou interpretaci nebo tuto sumarizaci pak doložíte citáty. My tady vytrháváme citáty a neříkáme to, o čem je ten celý článek. Ten článek je o tom, jak Peroutka říká v jeho závěru, já jsem dnes nemluvil o ideách, ale o faktech. On popisuje, jak se chovají pod vlivem události 19. počátku 20. století Němci ke svým Židům a Češi ke svým Židům. A konstatuje, že Němci mají nějaké důvody, které nehodnotí, neříká, že si myslí, že jsou správné, ale mají nějaké důvody, proč se ke svým Židům chovají antisemitsky a proč u nás antisemitismus není ani v té době hlavním tématem. Tématem druhé republiky a začátkem protektorátu nebyl antisemitismus nebo vůbec židovský problém u nás. Tématem byl Mnichov a rozklad republiky. To bylo největší téma té doby. Co říkáte v formě zveřejnění? To znamená to, že některé stručné odkazy, že jsou, je to doplněný ten, článek je některými stručnými odkazy k historickým událostem a jsou tam taky odkazy na články, texty, ať už aktuální nebo starší, které komentují vlastně Ferdinanda Peroutku a jeho právě postoj k této problematice. To ať si pan mluvčí, jak si organizuje, jako pomáhá to třeba výkladu toho článku, je to, myslíte si, že to je dostatečné ze strany právě toho, o čem jste mluvil? Jistě je to víc, než vytrhnout dvě věty z kontextu, to určitě. Já jsem docela rád, že ty texty jsou zveřejněny celé, může si člověk každý přečíst celý ten text a posoudit, jestli Peroutka v tomto případě, jak pan prezident říká, selhal nebo neselhal, ale já bych se nerad dopouštěl stejného posuzování historických postav, jako to dělá pan prezident. Jak byste si představoval, že by se Hrad měl vlastně s tou situací v tuhle chvíli vyrovnat? Co podle vás dokáže prezidentův mluvčí tím avizovaným postupem, tedy postupným zveřejňováním článků, které mají podle Jiřího Očáčka dokládat Peroutkovi kontroverzní názory? Víte, Peroutkovi stejné výroky, stejné články, protože oni jsou kontroverzní, problematické, samozřejmě, že do jisté míry ano, ale ne tak, jak to tady staví pan Ovčáček. Tak stejné texty mu vytýkalo gestapo, stejné texty mu vytýkali i komunističtí ideologové už před únorem 48. A tam s nimi Peroutka vedl třeba s Gustavem Barešem, šéfredaktorem Rudého práva, velkou polemiku. A protože ta polemika se odehrávala zhruba na stejném půdorysu, jako se dnes odehrává to, co tady říká pan Ovčáček, tak Peroutka, protože ví, že nemůže v té polemice dosáhnout velkého efektu, přesvědčit oponenta nebo vysvětlit mu minimálně svůj postoj, tak tu polemiku uzavírá jednoduše. Říká, nechte už toho. Podobně byste si to představil ve vztahu. Já myslím, že to stačí ukončit jednoduchou omluvou a celé to může zapadnout do dějin. Vnučka spisovatele a novináře Ferdinanda Peroutky, Terezie Kaslová, chystá žalobu na Českou republiku. Uvažuje třeba i vaše sdružení o nějakém postupu, o nějaké reakci na to, co se odehrává právě teď teda momentálně na stránkách Pražského hradu? Zatím ne. My jsme poslali otevřený dopis hned po tom projevu prezidentu republiky. Dodnes jsme nedostali žádnou reakci ani typu děkujeme, že jste nám napsali, vyjádříme se, nebo něco na ten způsob. Prostě základní pravidla slušného chování tady jaksi nehrají asi velkou roli. Takže my zatím nezvažujeme žádný další postup, protože v podstatě jsme v takové patové situaci, kdy my jsme své řekli a odpověď jaksi nám osobně nepřichází. Přichází přes média. No. Ještě možná jedna věc. Není to vlastně jako kdyby dobře to, co se všechno odehrává teď v podstatě i před očima české veřejnosti, to znamená, nezvedne to nějakým způsobem i zájem o historii, o veřejnosti, myslím, o historii, o to, co se odehrávalo, jakým způsobem přistupovala tehdejší elita česká, spisovatelská, novinářská právě k událostem? Bylo by to jenom dobře, já nejsem úplně přesvědčen, že se to může dlouhodobě podařit. Chvilkový větší zájem třeba o Peroutku nebo o druhou republiku a o tato témata tady může samozřejmě nastat, co si z toho, kdo vezme za poučení. To už záleží jen a jen na tom, jak dovede číst dějiny nebo nedovede. Možná ještě jedna poslední věc k tomu vašemu postupu. Nakolik na místě třeba by bylo podle vás
kontrovat, nebo chystáte se třeba prohledávat, procházet texty Miloše Zemana v průběhu jeho publikační historie a hledat kontroverze u nich? Ne, já myslím, že máme jako jiné starosti. A mě vůbec fascinuje, že vlastně v roce 2015 se tady zabíráme články Ferdinanda Peroutky z roku 38-39. Ať se o tím zabývají historici, ostatně to pro historiky nejsou žádné nové články, jsou publikované dávno, rozebrané, analyzované věci, k žádnému skandálnímu odhalení nebo poznání renomovaní historici ani v těchto věcech moc nedošli. Ale myslím si, že spíš než selhání Ferdinanda Peroutky je potřeba řešit to selhání Miloše Zemana, to původní selhání. Nikdy si vymyslí nějaké dva výroky nebo přičte je někomu jinému a na základě toho vyvozuje daleko sáhlé výroky o selhání před nacismem. Tohle je, myslím, toto téma. Slyšeli jsme, že do června by mělo být jasno. Mluvčí Pražského hradu Jiří Ovčáček slíbil, že do té doby, pokud se článek nenajde, bude samozřejmě následovat omluva. Tak uvidíme, jak to dopadne. Martin Grouman ze Sdružení Ferdinanda Peroutky, já vám děkuji moc krát a přeju hezký den. Nemáte zač, nashledanou.